Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country rádiu. Drazí kamarádi, posluchači, je úterý 19 hodin a to znamená, že na Country rádiu se pomalu rozeznívají další trampské tamtamy a od mikrofonu vás zdraví dnes ze studia 7 určeného pro živá vystoupení Kuba Jiroušek. Ve studiu také zdravím technické zázemí, dnes Zdeněk Skřivánek, Karel Kodeš, Miloš Keller, Karel Lenner. No a proč nás tady tolik? Z jednoho prostého důvodu, protože dnes tu máme celou skupinu KTO. Ahoj! Ahoj! Jmenovitě zdravím ve vysílání Petra Třebického. Zde. Frantu Hakra. Ahoj. Danu Hakrovou. Ahoj. Tomáše Faruzela. Zdeňka Puchmeltra. Máme tady dál Honzu Zvonaře. Máme tady Žána Valianise. A Honzu Kopala. Je jich tady jak psů. Petře, dneska tady máme živý koncert a co by KTO dalo jako první pecku? Já už jsem se lehl, že řekne, že tady máme živý psy. No, dáme si Riverboat, ne? Tím už začínáme léta, tak to nebudeme nějak měnit. Pojďte. Velký kolo. A tohle je kouzlo živého vysílání, přátelé. Kapodastr. Tak ještě jednou, jsme skutečně živě. Tak. Velký kolo lopatkový, na zádi on má. Velikánský komíny jsou vedle sebe dva. Muziku tam najdeš vždycky, samej žerta svých. U stolků se flákají hráči, bílej košilí. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Dámičky a velký páni, naučej tě žít. Na týhletý velký lodi nikde není klid. Tady se tě nikdo neptá, odkud prachy jsou. Důležitá věc jen jedna, jak ty karty jdou. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Velký kolo lopatkový, na zádi on má. Velikánský komíny jsou vedle sebe dva. Tady se tě nikdo neptá, odkud prachy jsou. Důležitá věc jen jedna, jak ty karty jdou. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Riverboat, zdali pak ho znáš. Riverboat, je to parní kráč. Tak, to byly KTO živě ve vysílání Country rádia. Proč tady dneska jsme? Z jednoho prostého důvodu. KTO tento rok se rozhodli oslavit ve velkém svých 60 let, i když ono, Františku, asi budu mířit na tebe, protože ty jsi byl u začátku KTO, ano. Tak ono už je to přes 60 let. Už je to, bylo to vlastně na podzim v roce 63, takže
tehdy to začal ten 60. to výročí. Frante, já koukám na Fahrplan KTO a další skladba je Ester. Jak dlouho ji zpíváš už? Ester, no, jak dlouho, já bych řekl, že asi 20 let. 20 jenom, jo? No, to je skromnej tedy. Když už ji zpíval někde v roce 1920. S tím on si to plete. To jsem se narodil. Tak jo, tak dáme Ester. Jsem jednou k horám musel jít. Bylo horko a já se chtěl někam skrýt. Kůň celý mě belhal, já jej pobínul. V tom jsem černookou Ester zahlídnul. Viděl jsem jí, jak tam prádlo namáčí, jak svý krásný oči na mě otáčí. Já se do ní zbláznil, dál jsem nemohl jít. Zeptal jsem se, zda mi vodu podá pít. Zpátky stádo bude na, že tu bude zrovna touhle dobou stát. Na koně jsem písknul, jako já měl říct. Voněl totiž, jak má Ester porůží. Dáme ještě jednu sloku. Než jsem vypil chladný vody plnej žbán, kolik jsme si dali pust, už nevím sám. Jenom potok šplouchal, šuměl kolem nás. Kůň se zatím na zahrádce v kytkách pás. Ano, kouzlo živého vysílání. Františku, my jsme teď hráli vlastně jedny z nejstarších skladeb KTO. Pamatuješ si na to původní trio? Jak jste hráli? No, Hacker Morava Turek, to bylo právě v tom roce 63. No, bohužel teda už ani Franta Turek, ani Láďa Morava mezi námi nejsou. No, ale ty jsi mi říkal, že to bylo vůbec tvoje nejvytíženější období, co se týče hraní, že jste dávali i 15-20 koncertů, ne za den, že jste měli nějaký ty přejezdy hrozný, že jo? No, měli jsme strašný přejezdy, ale je pravda, rekord vůbec, který jsme už pak nikdy nepřekonali, byl prosinec 1960. Silvestr. 8 a to jsme zahráli asi 57 představení za ten měsíc. No. To bylo strašné. Bylo to 12, ale byli hezky. Kecáš, bylo jich 57. Ty jsi tam ještě byl na světě. Dobře, tak půjdeme dál. Teď by mohl mluvit Petr, protože písničky, které jsou připravené dál, jsou vlastně už skladby, na kterých se Petr aktivně podílel, a to je Plácek v Oudolí a Sedlo z bodláků. Petře, jak ty jsi se dostal do KTO? Stuha. Ne, to bylo tak, že já byl v jiný kapele, já jsem byl u Mustangů a tam se mi jednak nelíbilo. A jednak jsme chodili velice často do Osvěžoven s Frantou a s Moravou. No a
když potom jsem říkal, že se mi tam nelíbí a jestli by něco, tak oni říkali, no tak pojď k nám. Franta Turek stejně odešel, to banjo. Ale pravda je, že chvilku jsme tam byli ve 4, že jo? Ano, to byl... 2 banja a 2 kytary. Chvilku, jo, dokonce máme nějakou nahrávku, No, kde hraješ s ano, Frantou je to Turkem. To je pravda. To musel být pěkný šraml teda. No, Docela jo. Zpočátku ani ne. Ale tak jsme byli najednou 3, jo, zase. Ale to banjo bylo jiný než to Turkovo. To Turkovo bylo takový jakoby doprovodný. A tak jsme říkali, tam v tom se ještě nelíbí taky Zdenkovi Skarlantovi a Vencovi Weberovi, tak Franta říkal, hele, no tak 12strunná kytara, to je prima, basu bychom potřebovali a rázem nás bylo 5. No a tím se vlastně udělalo to gro toho původního KTO. Tedy ne původního, to jste byli... No jako host ještě byl teda Ferry Friedrich. To už potom. No, ten už byl předtím Ferry Friedrich, ale furt byl jako host, nebyl člen. No a takhle to vypadá na každém vystoupení, přátelé. Tak, jo. Petře, co tam máme dál? Jo, dál tam máme v C-duru, pánové, to je hlavně pro mě, říkám, no Plácek v Oudolí, ne? jako pád, ty Plácku v Oudolí. Vezem kraj, rum je čaj, na schůdkách soukolí. Jdem si zdřímnout, zas na jehličí, zvednout vlajku nad bílou tyčí, tak buď rád, jdem ti hrát, ty Plácku v Oudolí. Čestnou stráž, tak hlídej bílej den. Kdyby nás uspal mráz, tak přej nám hezkej sen. Láska k tobě už nepovolí, za týden zas ti zahlaholí. Tak buď rád jako páv, ty Plácku v Oudolí. Láska k tobě už nepovolí, za týden zas ti zahlaholí. Tak buď rád jako páv, ty Plácku v Oudolí. Posloucháte nadále Tremské tamtamy, kde dnes máme KTO, celé KTO, posloucháte Tremské tamtamy ze Studia 7. Františku, možná bych se tě zeptal, když přes 60 let vedeš kapelu, KTO jsou vlastně společně s Olympikem nejstarší kapely vůbec u nás. Jaký je na to recept? Co bys poradil kapelníkům, aby nemuseli každý 2 roky sestavovat novou partu? No, já si myslím, že nám se povedla jedna věc. A to, že jsme se jmenovali Kamarádi táborových ohňů, tak jsme se opravdu k sobě chovali kamarádsky. A myslím si, že to byl důvod, proč nehráli jsme si na nějakou vojnu a na nějaký takový jako přehnaný prostě
pravidla, tak ta tolerance prostě nám vydržela. No a Petře, jaké to je hrát? Ty vlastně s Frantou hraješ zhruba 50 let, že jo? To víc ještě. Ještě víc. No jaký je to hrát s Františkem 50 let? No, já ho nechci urazit v tomhle vysílání. Ne, samozřejmě, že jako vždycky jsme si občas lezli na nervy, ale pravda je, a teď nemyslím jenom s Frantou, teď myslím celý kapele, ale pravda je, že to bylo velice zřídkavé a že jsme vždycky drželi dobrou partu. Tak jo, Petře, zaspíváš? No, pravda je, že nejsem tedy dneska zrovna v nejlepší formě, ale nechtěl bych se této písničky vzdát. To není poznat. Děkuji. Noc oblíká do černých šatů síní a velký vůz na nebi zůstal stát. U ohně suší svý potem stvrdlý džíny. Jeden z těch hochů, který navyknul se štvát. Za stádem koní a za tím, kde snad vidí ráj, kde stromy voní v kouzelným údolí, kde poslední ke slunci obrácená stáj, kde značka vypálená ohněm nebolí. Jeden z těch hochů, který se ráno posadí do sedla z bodláků za uzdu krvavou a který čeká, že možná jednou uvidí stříbrný stádo pádit zlatou oblohou. Tak pokaždý, když touhle cestou utíká a nespatří na horách leditá, tak dobře ví, že zima stáda zamyká
že mu nezbývá, než svýmu snu se smát. To byla krása, Petře. O, a pak, že to nepůjde. Přátelé, Franta i Petr už zmínili i Zdeňka z Karlanta a abychom my tady ve studiu si mohli odpočinout, doladit a všechno připravit, tak bych poprosil Miloše Kellera, aby pustil právě staré KTO a Zdeněk by zaspíval Lindu. Trampské tamtamy na Country Rádiu. A dnes ze studia 7, kde vlastně máme celou skupinu KTO Kamarádi táborových ohňů. Já bych mířil na vás, pánové, protože už jsme mluvili o té velké sestavě se Zdeňkem, s Vaškem Vébrem. No a jak se dostal do KTO Valda Matuška? Možná na tebe, Františku? No, tak Valda Matuška to byl takový zajímavý. On dost často za náma přišel někde, kde jsme hráli. Shodou okolností třeba jsme někde byla větší akce, kde zpíval ještě tehdy Valda s Hipšem a my jsme tam hráli jako KTO a Valda za náma jako chodil a někde, když jsme v létě hráli v Rigráku, v Rigrových sadech, kde se sešlo 1600 lidí, to bylo opravdu hodně, to byla docela dost velká společnost, i když tam to bylo na té zahradě, kde byly stolky a tam seděly i maminky s kočárkama, tam byla opravdu sešlost obrovská a Valda za náma přišel a říkal, kluci, mohl bych si s váma něco zaspívat? A my jsme říkali samozřejmě, protože jsme některé písničky notoricky znali, tak jenom prostě Valda řekl třeba Třešně, tak jsme s ním odespívali jeho Třešně zráli, nebo některý z těch super hitů, který znal celý národ. Vy jste vlastně dohromady dělali 35 let i s určitou přestávkou, když Valda emigroval. No ale když jste třeba hrávali v těch 80kách, než odešel Valdemar, hrálo i KTO čistě, nebo to vždycky bylo jenom už s Matuškou? Ne, měli jsme i samostatné koncerty. Protože vám vlastně vycházely i nějaký písničky, ale už to nebylo tak masivní, jako třeba na začátku těch 70. let. Ano, většinou pak to vycházelo na těch malých deskách, na těch EPčkách. Ale jo, ještě jsme nahrávali svoje jako samostatně, ale nebylo to zas tak čisté. Tak. Máme tu i Danu Hakrovou. Ta s Chodamen není náhodou, je to druhá žena Františka Hakra, můžeme říct, že dnes už bývalá, a František už má třetí ženu. Ale Dani, jak ty jsi se dostala do KTO? Asi tamhle přes pana Kapelníka, že? Tak samozřejmě, že přes pana Kapelníka, ale ono nebylo to úplně tak jako protekční, protože já jsem začala zpívat taky u táboráků, protože jsem trampka a tam mě pozvali kluci z mojí první kapely Anonym zpívat bluegrass. A František za nima chodil a tak jsme se seznámili a já jsem dělala konzervatoř a František nám radil, co máme dělat, co nemáme dělat, zpívat, hrát, jak co. No a tak jsme to dali dohromady. No. Hezký. A byla ruka v rukávě, v rukávě. Ještě já můžu upozornit, že Dana samozřejmě, že ji můžete znát jako zpěvačku, zpívala třeba s Karlem Černochem, zpívala vlastně, máme i hezkou nahrávku s Michalem Tučným, jestli se nepletu. S Michalem Tučným, s Brabcem vlastně a se Schovankama. No, takže Dana se rozhodně neflákala a nebylo by to jenom v KTO, ale v KTO nahrála jeden velký hit, který my na Country Rádiu máme moc rádi. Jmenuje se Pár nocí, pár jisker. Kde se vůbec ta písnička vzala? Františku, to bys měl říct ty? No, proč to neřekneš ty? Já to nevím, nějak jsme byli, někde jsme to nahráli, já vůbec si to nepamatuju. Kdo to skládal? No tak jdeme hrát radši. Radši jdeme hrát, my nějak, už je to hodně dlouho. Dobře, zkrátka pamatujeme si, že ta písnička se jmenuje Pár nocí, pár jisker. Jdem na to. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků a pocit, že jsme na týden venku z baráků. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků, kde v lijáku se může spát
i v mokrým spacáku. Raní paprsky pak rozehřejí řeku, kraj i nás. Svou káhoj řídíš do peřejí a pak si z okno namočím zas. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků, kde pod širákem u břehu spí parta vodáků. Půjdu s tebou na dalekou cestu, až tam, kam nás donese proud. Vyhneme se vesnici i městu, po proudu budeme plout. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků, a pocit, že jsme na týden venku z baráku. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků, kde v lijáku se může spát i v mokrým spacáku. Raní paprsky pak rozehřejí řeku, kraj i nás. Svou káhoj řídíš do peřejí a tak si všechno namočím zas. Pár nocí, pár jisker, pár táboráků, kde pod širákem u břehu spí parta vodáků. Kde pod širákem u břehu spí parta vodáků. Tak to byla Dana Hakrová a KTO ve vysílání Country Rádia. No tak KTO je symbolické hlavně tím, že má spoustu, řekl bych, trampských, nechci říct šlágrů, jsou to vlastně opravdu písničky, bez kterých se neobejde táborák jediný. A vlastně KTO spolupracovalo i s Georgem Faladou, autorem slavných boráků, a on tehdy napsal pro KTO tu slavnou skladbu Nelly Bly. Franto, pamatuješ, jak se k vám dostala ta písnička? No, George Falada s náma dokonce hrál jednou dobou na basu a to bylo v roce 65. No a v té době prostě on udělal písničky Nelly Bly, jeho byly Buráky, že? To byla jeho vůbec nejslavnější písnička George Falady. Riverboat je taky jeho, že? Riverboat taky, ano. A Pony Express. Prostě udělal řadu písniček, které jsme dělali a pak se nám to trošičku teda jako vymstilo, protože on emigroval v roce 69, no a ty písničky, které jsme s tím nahráli, tak bohužel se to za náma táhlo a skrz to jsme měli pak asi 3 Ale roky. stejně jste zpívali i za doby normalizace, no, ne? Ano, zpívali, ale pro rozhlas, televizi jsme byli zakázaní 3 roky. Tak ji dáme. Jo, jasně. No my jsme ji tenkrát taky jaksi lehce předělali na to, že jsme ukazovali, kdo na který nástroj hraje, a protože to jsme s tím asi úplně začínali, a když nás ještě lidi neznali ani jménama, no tak jsme to takhle tam udělali zkrátka Nelly Bly. Čech po hradě já koně nechávám, zanedbaný zahradě svou milou čekávám. Bly, Nelly, oh Nelly, je to dívka má, kuchyně se otáčí a milování zná. Bly, Nelly, oh Nelly, je to dívka má, kuchyně se otáčí a milování zná. Na foukací harmoniku vám hraje Jean Valajanis.
takovouhle paštiku, co ona umí péct. Za to chtěl bych na kraj světa na rukou jí nést. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. Na basovou kytaru hraje Tomáš Faruzel. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. A na bicí hraje Zdeněk Puchmechtil. Tuhle dívku Nelly Fly, tu si vyberem. Paštičky v kuchyni, pak všechny sežerem. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. Fly Nelly, oh Nelly, je to dívka má. V kuchyni se otáčí a milování zná. Tak, mohli jste slyšet, že při vystoupení KTO je i docela legrace. Chlapi, jaké je to vlastně dneska, když už bohužel někteří z KTO původních jsou už v tom country nebi hrát takhle s mladšíma pardálama. Užíváte si to? No jo, určitě. Jo? Jo, to je... My jsme prostě zase znova, jako kdyby jsme byli mladí. Je to takový umělý dejchání pro nás. Hele, a třeba Žán vás nezlobí, nebo to, když... Zlobějí nás všichni, Jo. protože jsou mladí a zdraví. takže výměna generační probíhá dobře. No, Hele, to hlášeníčko, to... no jdeme na to, nakonec, jo? teď už bychom měli právě Jo. říct, Petře, o co Tak, jde, máme proč tady- vlastně tady jsme. Tak ano, to je to hlášeníčko, na který já se tady tak těším, protože jsem si zapomněl brejle. Takže jsem zjistil, že to nepřečtu bez těch brýlí. Děkuji. No, máme nejbližší koncerty duben, květen, červen. Máme na takzvaných okresech. Takže například 12. teďka v dubna Beroun, sál Wagnerova náměstí. Pak hrajeme v Dům kultury Jihlava, to bude v květnu. Opět v květnu Ústí nad Orlicí Roškotovo divadlo. 27.5. jsme věrní svým, jak bychom to dali, to už jsou vlastně takový, to je rodina, že jo, ty lidi, co chodí do barikády. To je Čili pravda. 27.5. Kulturní dům barikádníků, no a těchto těch okresních, jak jsme tady to nazvali, je Slaný městské divadlo 28.5. No a pak jsou festivaly, jo. Vzhledem k tomu, že jsme domluveni, že na září přijede Olinka Blechová, takže máme v tom zase, jako tohle jsme nazvali okresy a teď to budou podzim kulturáky, ale to už tady nemám detailně, takže tam ty informace o koncertech a předprodejích a zkrátka všeho, co je potřeba, si najděte na kapela-kto.cz na internetu. Tam je toho neurekom. No pro nás hlavní je Lucerna a ta bude v září 27. v pátek od 20 hodin a to je takovej vždycky asi pro každou kapelu je svátek hrát v Lucerně. Takže pro nás, i když už jsme tam hráli mockrát, tak vždycky to svátek byl, tak se na ní těšíme a těšíme se i na vás, kteří tam za náma přijdete. Já můžu říct, že vlastně, nebo Franto, kolikrát jste slavili už v Lucerně? No, ty kulatý, takový výročí jsme slavili v Lucerně 10. 20. No, možná i 15. Já si nemůžu vzpomenout, na kterým to výročí byl jako host Miloš Kopecký tehda. Pamatuješ, jak Miloš Kopecký právě říkal,
A chlapec z hackerů založil tuhle skupinu v tom roce 63. On říkal chlapec z hackerů, protože Valda chodil často k Werichovi na návštěvu a Werich, když ještě měl svoje divadlo ve Vodičkové ulici, tak můj táta prostě tam otevřel čínskou restauraci. To byla první čínská restaurace v Evropě tehda. A Werich to miloval a když tam nemohl jít osobně, tak si tam posílal hrníček z toho ABC a vždycky měl Čínu v kastrůlku. No, takže vzpomínáme i na pana Wericha, který taky se zúčastnil některých našich oslav. Já bych možná ještě doplnil, že všechno k Lucerně, kromě toho, že to najdete na webu, tak předprodej je v síti Ticketmaster, má to i kamenné prodejny, například na pokladně Lucerny, ale najdete to všechno na jejich webu a jako hosté tam bude třeba Ivan Mládek, právě Olga Matušková, Dana samozřejmě s náma zaspívá, Jirka Štrébl, Roman Horký, Petr Kocman, Žán Malajanis prý také bude, takže rozhodně se budete mít na co těšit a ještě zajímavé v tom je, že vlastně celá ta šňůra, která se jede, tak je protkaná písničky napříč všemi těmi obdobími, takže se můžou těšit na původní trio, na velké KTO, na spolupráci s Valdemarem a vlastně pak i na novější písničky, které se točily později. A Jakub Jiroušek s náma bude taky hrát? No samozřejmě. No samozřejmě. No tak to jste neměli prásknout, teď to bude vypadat jako střet zájmu. No, každopádně my tam hrajeme i ty Valdovy pecky. Petře, jakou bychom dali teď? Jo, počkej, jakou bychom dali teď? To tady nevím, to tady nemáme. No tak dobře, tak já ti teda řeknu, že tam mám napsáno 1000 mil. Aha, no jo, tak samozřejmě. Tak to jsme věděli dobře. Dobře, tak jedem. Můžem? V nohách mám už 1000 mil, stopy déšť a vítr smil. A můj kůň i já jsme cestou znavení. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Je tam stráň a příkryj sráz, modrá tůň a bobří hráz. Táta s mámou, kteří věřej dětským snům. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. V nohách mám už 1000 mil, teď mi zbývá jen pár chvil. Cestu znám a ta se tam k nám nemění. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Kousek dál a já to vím, uvidím už stoupat dým. Šikmej štít nad střechy čním k nebesům. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. Jeden cíl,
starej známej, bílej dům. Trampské tamtamy na Country rádiu. I tyto skladby můžete slyšet dnes na koncertech KTO. Já bych ještě upozornil na to, když jsem na začátku zmiňoval Karla Kodeše, tak my jsme tady dneska obestavěný kamerami a to znamená, že z celého tohoto vystoupení bude i vizuální záznam, takže se budete moct podívat na to, jak pánové vypadají dnes a jak vypadá celá kapela KTO a umístíme to poté i na náš Facebook a YouTube, takže si budete moct udělat zpětně radost. To kdybych býval věděl, tak jsem sem nechodil. Uvidíte, jak tady Petr před chvilkou rozlil pivo. To byla Jsem to chtěla říct a nevylil pivo. No a každopádně ještě můžeme vzpomenout, že vlastně na celé té šňůře s námi jezdí Jirka Štrebelherec a teď, když Dana nemůže náhodou, protože Dana je policajtka vytížená, tak s náma jezdí Helenka Maršálková ze skupiny Pacifik. A policajtka to nejde. Petře, dokázal by si nějak jenom v rychlosti představit ještě, já už jsem to teda zmínil, ale ten program těch koncertů, protože to se hodně změnilo, co se teď hraje na těch vystoupeních. Tam jsou i třeba písničky, které ty si dělal, třeba jako Nad námi vlajka hvězdnatá a tak. No prostě ještě Petře schrň, na co se ty posluchači můžou těšit, když na KTO dneska přijdou. No tak na hodně písniček, který už jsme dlouho nedělali, s kterými jsme třeba začínali, právě třeba ta vlajka hvězdnatá. No a potom hodně na Valdovy písničky, ty jeho nejznámější a nejslavnější, na některý jsme si netroufli, tedy jako třeba na Láska a tak dále. To ne, ale takový ty řachačky, tak to je naše, takže s těma všema se tam sejdou, takže si s náma budou moct v pohodě i zaspívat. No a jedna z těch míň zrovna řachavějších je píseň pro Kristýnku, kterou my jsme hodili Honzovi Zvonařovi. No a to bylo dobře. A jo, no tak jo, tak to zaspívá. Stejně voní žluté květy šafránu, jako tvoje vlasy, Kristýnko. Stejnou chuť má vítr, co je po ránu, jako tvoje jméno, Kristýnko. Stejnou barvu, jako mívá oliva, a mají tvoje oči, Kristýnko. Stejně jako nouze mě to bolívá, když ty nejsi se mnou, Kristýnko. Stejnou písní jako tlukou slavíci tluče tvoje srdce, Kristýnko. Tobě samo nebe slétlo dojící, jak si krásná, moje Kristýnko. Jak je hladké portugalské hedvábí, hladčí je tvá paže, Kristýnko. Žádná jiná na světě mě nevábí, já chci jenom tebe, Kristýnko. Kolik žádná hvězda jasu nemívá, kolik ho je v tobě, Kristýnko. Tobě snad i v noci světla přebývá, věnuj mi ho trochu, Kristýnko. Hezčí nežli karafiát v zahradě, hezčí je tvůj úsměv, Kristýnko. Žádná jiná na světě mě nevábí, já chci jenom tebe, Kristýnko. Chci být navždy s tebou, Kristýnko. Honza Zvonář. No, Honza Zvonář, vidíš, teďka právě jsem to chtěl říct, a že to byla dobrá volba, když jsme ho to nechali zpívat. Představ si, že by to zaspíval Žán. Ukaž, jak bys to zaspíval ty. No. Jenom pro tvé oči, Kristýnko. Vidíte, tohle by nešlo. Ale za to musím mlčet, protože jinak
Jinak Žán umí zaspívat zatraceně dobrý. Jo, ale kdyby tam zaspíval jako předtím z legrace Kristýrko, tak to je... Františku, možná jenom takové krátké bilanční shrnutí. Já vím, že ty to děláš nerad, ale když by si řekl 61 let KTO, co to pro tebe znamená? No tak v životě jsem si to hlavně nedovedl představit. Já jsem obdivoval, když setleři, to byli naši slavní předchůdci, slavili 30 let a my jsme byli v začátcích, tak jsem si říkal, no to bych chtěl taky jednou zažít, aby KTO se dožilo 30 let. No a prosím, my jsme se dožili 60. Dneska už vlastně... Už 61. No tak jo, já bych ještě zopakoval, že posluchači, pokud si chcete udělat radost a na KTO vyrazit, tak se všechno dozvíte na kapela.kto.cz. Petře, jakou dáme pecku na závěr? No tak tu normální, tu, kterou jsme začínali, která byla pecka od začátku, když jsme ji začali hrát. Doufám, že tam zase něco nezvorám. Slunce pálí jak jas a za krátkej čas zdáš holt suchej švesce. Sem do žáru skal, aby si nevyhnal a tím spí žádný jezdce. Ptáci ani píp, i čtvernohej můj džíp, trávu přestál žrát. Než bych tu usnul nudou, i když vím, že trable budou, tak mě nezbejvá než polku hrát. To zrádný banjo ve svých rukách mám. Zas to zrádný banjo šátkem utírám. Do dlaní mě pálí tenhle hromský krám. Radši bych ho vzal a do bazáru dal, jenže pak bych tu zůstal sám. Samozřejmě, steel kytara. A ještě mandolína. Jako horkej tál, v prstech praskaj klouby. Jeli v pondělí, nebo snad úterý, jo, po tobě mě caj houby. Kojot hledá tůň, i bez to je můj kůň, klidně zůstal spát. Než bych tu usnul nudou, i když vím, že trable budou, tak mě nezbejvá než polku hrát. Zrádný banjo ve svých rukách mám. Zas to zrádný banjo šátkem utírám.
Kapela KTO se s vámi loučí se konkrétně Franta Hacker, Ahoj. Petr Třebický, A zdar! Dana Hakrová, Tomáš Faruzel, Zdeněk Puchmelter, Honza Zvonář, Žán Valajanis Ahoj. a Honza Kopal. A Jakub Jiroušek. Kamarádi, mějte se krásně a doufám, že jste si to s námi užili. Kapela KTO se loučí. Ahoj! Ahoj. Ahoj!